Čau, koťe. Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Okay, let's go. Kam se neseš, kotě? Tady mám pravdu. Ty jsi pěkná kočka, co? Táhni ode mě. Takovýhle papi je na... Jo, tak! Bart! Ne, to se mi nechce. Teď je zada na mě. Slušná pravačka, to se musí nechat. Krvácíš. Tak to by nešlo. Sara je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kriplkáru. Rozmlete jim ksechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome, zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty grázle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Excuse me, what? Dost. Jsem prochcanej na kost. Nazdar, ty tlustej bastarde, jak se vede? Čtmál, lůčín, nejcáhnoutej čín, že nejsem se svojou gec. Pošli pryč, bife. Máme práci. Běž nahoru, prosím. Můjong je fajcaj. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Jo, tak ty znám. Bivakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží, druhořady kšefty. Tamhle je to. Provedeme to takhle. Já tam vlezu a začnu je mlátit. Ty to samý. Žádný střílení. Tohle si určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Až to koupil! Tichej, běž! Žádný střílení. Masakruj je! Chtěl jsem tě vyříct. Bacha, bouchne granát! Jeď, kámo! To si dobí! Nemůžu ho setřoť! Johnny, kde by? Chtěli nás hodit! Do hajzlu! Musíme k autu, Tome! I cannot hold it in anymore. I just wanna... Ten pitomej šmejt si to zařídil sám? No tak tohle myslím už nerozchoděj.